V Rožíkově sále staroměstské radnice se předávala cena France Kafky. Jejím posláním je ocenění výjimečné literární tvorby současného autora. Jehož dílo oslovuje čtenáře bez ohledu na jejich původ, národnost a kulturu. Předáváme vlastně jedinou mezinárodní literární cenu, která je pojmenovaná po nejvýznamnějším pražském spisovateli Francu Kafkovi, a je to už 18. ročník. Hlavním Kafkovým odkazem je humanistický charakter jeho díla, takže to je hlavní kritérium pro její udělení. Odborná porota letos ocenění udělila básníkovi a spisovateli Ivanu Vernišovi. Ten se tak stal pátým Čechem, který tuto jedinou mezinárodní literární cenu udílenou v Česku dostal. Ze zdravotních důvodů ji ale nemohl převzít osobně. Na slavnostním ceremoniálu ho tak zastoupil jeho dlouholetý přítel. Ivan Verniš je jedním z klasických představitelů literatury 60. let. Jednalo se vlastně o zakázaného básníka, který až do roku 1989 nemohl v této zemi vycházet. Byl publikován pouze v samizdatu a nebo v zahraničí. Cena France Kafky patří již 18 let mezi nejvýznamnější ceny udělované v literatuře v českých zemích. Když si uvědomíme, že z 18 ročníků letos Ivan Verniš je teprve pátým laureátem z České republiky, tak si myslím, i to vypovídá o této ceně. Před Ivanem Vernišem se laureáty ceny stali Ivan Klíma, Arnošt Tlustyk, Václav Havel a Daniela Hodrová. Mezi oceněné zahraniční spisovatele patří například Filip Roth, Harold Pinter nebo Haruki Murakami. Natálie Frosterová, Televize Praha.